Ty není vidět, abyste nás nepodezřívali, že tady není, tak prosím vás, jsem si ji posadil teďka blíž a už ji vidíte. Teď dokonce bude hrát živě. Je tady ale taky ještě Norbert z Katy, který bude vystupovat zároveň na tom koncertu, který je 21. února. Norberte, ahoj, zdravíme tě. Ahoj, ahoj, dobrý večer všem, Brian. Jenom se tak v rychlosti představ, ty jsi vyhrál určitou soutěž, nebo byl jsi tam teda vlastně? Ne, já jsem ani zdaleka nevyhrál. Ale byl jsem. Ano, byl jsem v jedné soutěži, která byla hrozně fajn. V Hlase Československa. V Hlase Československa, který rok to byl? Úplně první ročník, úplně a byl jsem v týmu Dary. Výborně. Tak jenom jsme věděli, Norberte, teďka ty budeš zpívat s Katy Kelly, s Kelly Family. De facto to ani není duet, teďka jste z toho duet udělali, ano. Je to písnička Aresky. Kdo tam původně teda zpíval všechno ještě z Kelly? No tak ten part, který já mám, tak ten zpíval teda Paddy a z části v podstatě jsem ubral Katy jeden part, si tam jsme to mali pěkně rozdělené, a zpíval tam ještě Jimmy a Barbie. Výborně. Tak já vás poprosím o ten speciální první živák, jestli můžete, Norbert, Katy Kelly, písnička Aresky. Get into the fever, let's have a little siesta. Un, dos, tres, we're gonna take off to the sky, baby. Get into the fever, let's have a little fiesta. Un, dos, tres, we're gonna take off to the sky, baby. Echo un limbo la roda, echo un limbo la roda, y a tu puerta se paró. Ay, ay, a tu puerta se paró. Hasta los limones saben, hasta los limones saben que nos queremos tú y yo. Ay, ay, que nos queremos tú y yo. Get into the fever, forget about the siesta. Un, dos, tres, we're gonna take off to the sky. Get into the fever, forget about the siesta. Un, dos, tres, we're gonna take off to the sky. Baby, yeah. Ellos serán cuatro y nosotros ocho, que paro nos dieron ellos a nosotros. Que paro no dieron ellos a nosotros. Y yo que era el más fuerte, me tiré al más flojo. Sin nombre le quita, me saca los ojos. Sin nombre le quita, me saca los ojos. Porque papara acabamos, porque caballeta vamos. La calle de las hermosas. Ay, ay, la calle de las hermosas. Y por eso la llamamos, y por eso la llamamos. La calle de las hermosas, ay, ay, la calle de las hermosas. Get into the fever, let's have a little fiesta. Un, dos, tres, we're gonna take off to the sky. Get into the fever, let's have a little fiesta. Un, dos, tres, we're gonna take off to the sky, baby, yeah. A tu padre somos cuatro, a tu padre somos cuatro, y los cuatro te queremos. Ay, ay, y los cuatro te queremos. Saca la mano y escoge, saca la mano y escoge, y los demás los iremos. Ay, ay, y los demás los iremos. Ay, ay, y los demás los iremos. Ve studiu Rádia Kiss Proton živě Katy Kelly, taky Norbert, který bude vidění na koncertě s Katy 21. února. Vlastně Norbert, ještě jednou řekni, kde přesně to bude? Tak bude to sál Svornost, Dolní Počernice, a bude to v sobotu 21.2., takže vlastně už popozajtra. Jen blíž na mikrofon ještě a řekni, vstupenky pořád jsou k dispozici nějaký? Samozřejmě, už jich není moc, a dají se ale na místě. Dají se na místě a dají se v podstatě ještě stále v predpredaji zakoupit, takže kdo by nás chcel s Katy vidět live v sobotu, tak ještě stále má tu možnost. Výborně. Tak za chviličku zase Katy u mikrofonu, tentokrát budeme si dál povídat, ale ještě nás čekají dva důležitý živáky, a to je písnička Amazing Grace
a An Angel, tu bych nechal úplně na závěr jako tu nejlepší perlu. Tak dáme si teďka Every Baby a potom zase přivítáme Katie u mikrofonu a přečteme si, co píšete na Facebooku, protože samozřejmě ty vzpomínky už jedou, to je marný, s tím nic nenaděláme.